V Dárkovicích si přišli na své všichni fanoušci stolního tenisu. V prostorách místního kulturního domu bylo odehráno několik extraligových utkání. Probíhá extraligový zápas ve stolním tenise mezi Královým dvorem a našimi domácími Mokrými Lascemi. Mokré Lasce je to nedaleká obec, kde hrajou velice kvalitní stolní tenis. Jsme nabídli Mokrým Lascům, že v rámci popularizace tohoto sportu v Dárkovicích, protože my máme svoje žáky a oni říkají, u nás už to není vzácné lidem, na ty extraligové zápasy chodí málo lidí, no a tak se domluvili, máme to tu, jsme moc rádi. Takováto sportovní událost není v obci na každodenním programu a tak přilákala mnoho nadšenců. Je tady hodně malých dětí, to znamená, kteří aktivně hrajou v Dárkovicích a ty děti ještě v životě neviděli naživo hrát takový kvalitní stolní tenis. Tak jsme moc rádi, oni jsou rádi, já věřím, že všichni budou spokojeni. Mezi diváky byli zástupci všech věkových generací, kteří se přišli inspirovat a možná se i něco přiučit. Zájem o toto utkání z řad našich, ale to jsou i z Hati z vedlejších obcí a z Mokrých Lasů taky někdo rád. To znamená, jsme rádi, že tato akce proběhla v Dárkovicích a obec vyšla vstříc a jsem moc rád. Chci popřát organizátorům, aby jim to vyšlo a ať se všechno dobře dopadne a ať zopakují nějaké takové akce. Obec takovéto akce velmi vítá a podporuje. Z Dárkovic Markéta Hníková.